Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? No, já jsem si říkala, že už jsem tady po tolikátý, že jestli to není omyl. Ale pak mi volali, že se na mě Honza těší a že i Štěpán se na mě těší, tak jsem se začala taky těšit. Máte představu, na co se tentokrát Jan Kraus bude ptát? No, úplně moc ne, on je takový improvizátor, takže doufám, že se třeba zeptá na něco smysluplného. Ale on vždycky, tak vidíme, jak to dopadne. A kdybyste si role vyměnili s panem Krausem, na co vy byste se zeptala jeho? Honzi? To teda teďko úplně nevím. Jak se má Ivanka, že jsem ji dlouho neviděla třeba? Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Já jsem trošku nervózní právě z těch otázek a co se tady bude probírat, protože jsou nějaký témata, kterým bych se třeba i ráda vyhla. Ale tak já si ho tak zkusím nasměrovat, kluka. Dobře, já vám přeju příjemný večer, děkuju za odpovědi. Já vám děkuju taky.